A teď jsme popojeli asi 14 km a dáváme si právě, jak jsem říkal, v hezký kavárně, hezký městečku, hezký uličce, nějaký palačín. A máme to 21 km do San Marina, tak tam se dneska dojede, protože jiný by měl být, že v 8 musíme být v Anconě na lodi. Dorazily palačinky. Ahoj lidi, teďkon lezeme San Marino. Nevím, jestli to jde vidět, ale jsem lehce spocený. A no podle mě jsem se v životě takhle moc nepletěl. Takže San Marino není dost vysoko. Tak jsme se rozhodli, že na hrad asi nevylezem. A budeme se muset hod pokochat takhle. Já už nechci jezdit. Hej, tak si jdeme po schodech na vrchol San Marina. Jo, no, jestli to vidíte, blázinec neuvěřitelně prudce stoupající silnic, kde všichni na vytočenou dvojku jedou 50. A šíleně ty auta, a šíleně smrdějí. A přijde to působí dojmem, že jako v tom filmu o Krtečkovi, jak ho sejmula ta civilizace, jak všude jezdili ty auta jenom a kouřili. Tam jsme museli jet? Jo. Ahoj lidi, naše loď zachraňuje, takže nepřeplouváme a zůstáváme v Itálii. Kamarádi drazí, vstup z pizzerie. Je to hodně vypjatý den, jako zkoušej nás. Ale proč jsme se rozhodli natočit na ten vstup, že si dostal litrový pivo tady. My dáme naproti a tady si dáváme pizzu. To je 400 mm vedle toho. 400 ml. Jo, takže vlastně se nemáme špatně, ale bylo to jako náročné, kopce samostatný 3 díly podle mě. My to máme odparáci s tátou, to bylo náročné prvních 15 km, ale pak jsem si dal palačíky, jak jste viděli, a pak jsem ušel úplně na pohodě. Ani jeden stek, ani jedna únava. No. Pak to převzal táta. Jo, no, protože nám zrušili trajek, I'm sorry. Jo, jakože to je pochopitelný samozřejmě. On je nejklidnější člověk na světě. Dík.